Dobrý večer, u hry Šťastný 10 a nadstavbové Královské hry. Pokud často přemýšlíte, jaká čísla vsadit, inspirovat se například pro příště můžete na internetových stránkách Sazky. Na nich totiž mimo jiné najdete i statistiku jednotlivých vylosovaných čísel. Pro dnešek je vše připraveno a můžeme začít s losováním. Přeji, aby vám i dnešní tipy přinesly ovoce v podobě výher. Ve studiu vítám státní dozor i notáře. Je 29. ledna. A čekáme na první vylosované číslo, které je zároveň číslem královským. A je to 27. Dále 70. 11. 63. 15. 32. 60. A dále je v pořadí číslo 64, 51, 67, 48, 56, přidáme i číslo 46, 6, 65, 29. Poznamenat si můžete už i 49. 59. Dále 38. A úplně poslední je číslo 13. Uvidíme, jaké číslo vybere Štěstěna v další hře. Zatím víme, že to bude šestimístná kombinace, protože jde o hru Šance milion. A je to číslo 709596. Čtvrteční hra je u konce, pokud vám to nevyšlo, zkuste to zítra. Dnes vám přeji hezký večer.